Mám tady jedno oprávněné vynucené přefocení a přefilmování tohohle originálního Sheffieldského britského armádního nože. Výrobci spolu se sběratelem mě jednou přivedou k druhému infarktu a následně i k smrti, protože to, jednou se to řešilo kvůli barvě té tkaníčky už. Ta byla původně modrá, teď je žlutá, to už máme přefocený. Teď to je zásadnější změna a to je, že tady se ztratil, tady v tom kloubu byl původně plochej, velký plochej šroubovák. Velmi praktická věc. Na současné verzi tohohle nože bohužel není. Je kompaktnější a taky to zavěšení je jiný. Zavěšení bylo původně na takovém ocásku, který byl tady v čepu. A teď je tady tohleto očko. A na to přišlo potom ta karabinka tady. Ty žlutý tkaníčky. Myslím si, že ty tkaníčky možná dělají i v různých barvách doteď, ale prostě aktuálně chodí žlutý. Celý to je zabalený v tomhle tom pytlíčku, to je britská spořivost a praktičnost. No, máme to mazat, držet v suchu a čisté. Jak voják to bude mít zřejmě zmaštěný. Takže máme tady tu velkou jehlu na otvírání uzlů. Dá se to určitě použít i na jiné věci. Určitě, co se týče sebeobrany, to je brutální nástroj. Tady máme otvírák na konzervy i na lahve. To je naprosto nezbytný pro námořníka a vojáka. I v britské armádě, v jakýkoliv armádě. Není rumu, není šturmu. A tenhle ten Wharncliffe zavírací čepel. Univerzální použití. Popisky jsou prakticky stejné, jako byly. Tady je lock, unlock. Aha, tak to je, funguje to i jako pojistka proti otevření. Ne, to nevím, co to tady, jo, co to lokuje. Pravděpodobně ten, jo, to by mohlo být. Aha. Je to pojistka toho, ty jehly na otvírání uzlu. Zároveň to očko. S tím už jsem se taky někde setkal. S tímhle tím typem pojistky. Tady se taková ploška se přiklopí na ten píchák.